Atletika bezesporu patří k nejrozšířenějšímu sportovnímu odvětví. Oblíbená je také u dětí z regionu Podluží, které se pravidelně jednou do roka scházejí v Lanžhotě, aby zde směřili své síly. Pozor, sportovci, dnešním závodu. Nazdar! Takže dneska se tady nacházíme na sportovišti, atletickém sportovišti v areálu Masarykovy základní školy v Lanžhotě a koná se tady už 13. ročník atletických závodů. Je to akce dvoudenní, dneska závodí nižší stupeň a zítra se budou odehrávat závody toho vyššího stupně. Utkat se v jednotlivých atletických disciplínách přijeli žáci ze 7 škol regionu Podluží, a to konkrétně z Lužic, Mikulčic, Moravské Nové Vsi, Moravského Žižkova, Prušánek, Hrušek a samozřejmě chybět nemohl domácí Lanžhot. Organizace závodů se každoročně ujímá Masaryková základní škola. V jakých disciplínách děti závodí a jaká je ta struktura závodu? Je to sprint, skok do dálky mají čtvrťáci, páťáci, potom je to vytrvalost, ti malí prakticky tu vytrvalost mají 300 metrů do té třetí třídy, čtvrťáci, páťáci 600 metrů a vyšší stupeň potom 600 metrů a výše, jo, až do té tisícovky. Jakým způsobem vaše škola podporuje sport u dětí? No, u nás máme po 2 hodinách tělocviku v běžných třídách do 5. třídy, 6. a 7. třída máme 3 hodiny, plus doplňujeme zájmovou tělesnou výchovu a samozřejmě podporujeme lidi, kteří tady při škole chtějí vést různé zájmové kroužky, do kterých se děti přihlásí. A jsou oblíbené tady tyto závody u dětí, těší se na ně? No, já si myslím, že děti se na ně těší celý rok a těší se na ně i učitelé, protože už v září nám vždycky píšou, kdy to bude, že rádi sem jezdí na ty závody. Je to takové prostě ne tím, že jsou to úplně ti nejlepší z nejlepších, jo, ale dáváme prostě prostor pro všechny děti, aby si zazávodili, což je trošičku motivuje k tomu pohybu. Kolik dětí se účastní dnešního závodu? My tady máme 16 dětí od 1. do 5. třídy, takže první stupeň. A já se zeptám, jakým způsobem vaše škola podporuje sport u dětí? Tak my se snažíme především naučit je správnou techniku těch atletických disciplín a pak už se to rozvíjí. No. Měli by především ještě chodit třeba do nějakých kroužků, všechno se na základní škole v rámci tělesné výchovy nedá zvládnout. Mnohé z dětí se na přebory zodpovědně připravovali a u všech bylo znát, že sportují velmi rádi. Já se účastním 60 metrů, 600 metrů a skok. Já se účastním hod a oba dva běhy. A co vás holky na atletice nejvíce baví? Mě baví asi ten skok. Mě nejvíc baví hod. A připravovali jste se nějak speciálně na dnešní závody? No, ne, ale rozcvičovala jsem se. Já jsem se asi měsíc na to připravovala. A jak ses na to připravovala? Že jsem začala jako trénovat, a začala jsem házet a snažila jsem se dávat závody s bráchou. V jakých disciplínách tady dneska závodíte? Já ve sprintu, ve vytrvalosti a ve skoku do písku. V hodu. Ve hodu, sprintu a skoku do písku. Vytrvalost, sprint a hod. Sprint a vytrvalost. Sprint a skok do písku. A já se vás zeptám, jak máte rádi sport a co vás jako nejvíc baví na sportu? Nejvíc mě baví, že jsem s kamarádama. Mě nejvíc baví na sportu, že můžeš běhat a zacvičit si. Nejvíc mě baví, že jsem s kamarádama. To, že jsem s kamarádama, tak. Že nesedíme u počítače a hýbeme se.